Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20a, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, prohlížej, spočítej a vyber správnou možnost. Máme nejdříve začít se čtením. Čteme. Kolik válců je namalováno na obrázku? Hezky se zeptáme. Tak tato geometrická tělesa jsou válce? To znám, to jsem viděl v kuchyni, maminka s tím válela nudle, a nebo na silnici, takový stroj, který válcuje nový asfalt, tak tohle jsou válce. Kolik pak jich tady je a užívá si krásný jarní den? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Je to tak? Není někde nějaký schovaný? Ne. Takže 6, 7 jsem říkal. 7 válců je na obrázku.